dalšího videa a dneska to je ze Get Downu a natáčím poprvé Minecraft. No poprvé, měl jsem už několik channelů, ale měl jsem max 32 subs, ale to se mi nevyvedlo. Jsem se rozhodl natočit, že rovnou udělám další channel. Nebudu natáčet pravdě víc a chci tu kariéru. Ale to se mi asi nestane, protože tady umírám v Get Downu. No, jo, a dokud se nám video bude líbit. Já jsem to video před chvilku natáčel, akorát já jsem to video nechtít stopnu, takže... Tak jsem zpět. Brácha, šel do pokoje. Cípni. Ježišmarja. Pane bože, to z toho můžu posrat normálně. Protože on je prostě... Cípni! Počkej. Proč mi ten Get Down tak nejde? Už ho hraju po několikátý v životě. A IPčko budete mít po popisku videa. Ne. Určitě to na sněhulákovi, jinak by mi to ubralo. Op. A chci aspoň na videu vyhrát jeden Get Down, že to se mi nestane. Kurva. A proč mi přestala písnička? Co mám možná copyright? Copyright to asi nebude. Já mám si skočil Irony. Iron takhle. Tenhle týpek se mi schodil. Ježíš, jak to má přijít. Jo, Jasný, no. Bude víc videí, zítra přijít ze školy a natočím nejméně 4 videa za den. To pojede, ty vole. Ale můžete se zítra těšit asi na Bedwarsky ze SGček, no. Očekávejte Bedwarsky ze SGček. A tam já chodím na každý server za každý nick, ale za ten nick. Já tam chodím za, no, co to bylo? Za Raichu.cz, Raichu.cz, Pikachu, Raichu, Pikachu. Ok. To no, ale ne! No. Druhá mapa, 3 minuty natáčím. Dobrý, no. Já 127 coinů. Vydařená hra. No jasný. Bez Vertik mi neskočí, že jo? Proč ne? Zácnýho ty vole a prosím zpět zase rodičem do pokoje. Půjď spát ty vole. Taky nejsem nejmladší už ty vole. Jsem 12. Skoro 12. Jo. Nice. Ty vole, já nemám slov, ty vole. Normálně nemám slov. A to aspoň jdu dokončit, když to takový nubáci. Takový nubáci, jak to aspoň... Ne. Trošičku slyším. Ne, to zvuku. Chci Minecraft no. Dneska večer prostě držím u televize a naplo mi, že bych mohl natáčet na YouTube zase znova, že bych zase mohl začít. Jo, jsem začal natáčet už mám 2 videa nádherný. Tak to bude. Takový dropper. No, takový dropper, ne, pána. Jako vážně, že jsem dal inventář. Ty vole, já dal inventář, ty vole. To je normální.
takový rage. Rakety. A jmenuje Emerald. No jasný. Na večítro prostě zahrát nemůžu. O, nechtěli. Rip. Nádherný dropper. Tady být minihra dropper, teďko bez to z ničeho nic, prostě přepon na minihru dropper a jak by to nevyhrál. Abych tu hru normálně vyhrál a mohl se mi volat, no do prdele. Mě ta hra vůbec nebude vydařená. Prohraju. A většinou, když natáčí, tak mi ta hra nejde. O. Já dám znova. Jsem ještě to požil. Můžu, že v celém videu běží celá písnička, jedna ta stejná, protože já jako nemám zaposlala žádný písničky, takže v příštím videu by měly být nějaké písničky pořádně. Takže tak. A proč to nejde? Už teď jsem mluvila, že to je furt ta stejná písnička, ale v příštím videu už to bude trošičku propracovanější. No tak to někdo dokončil toho šíl. Už je to nuda. A pane bože. Zkusím střih a uvidíme se na konku. Tak jo, jak to vidíte, tak jsem tady našel diamant. Mám ho, nice. To tady budu vyrat. Vlad. O, takový seky, počkejte. Tady. Žádný lagy. Dobrý dropper, no. Nádherný. Yeah! Oh ne! Zase dropper. Týpek 2000 coinů a já koukám se tady do tabu, ty vole, a umírám. Týpek má 2000 coinů skoro a já 224. Týpni! No, díky. Super. No, dobré, to jsem trošičku nepřemýšlel, že mi to bude tak opírat hávka. Tady je docela coinů, ale já bych chtěl trošičku umřít, no. Takže se tady nechám dohýlovat ti hávka. Tak střih. Puseta. Tak jo, už nějaký člověk se tady dohrál, tak jdeme na to, no. To si asi nic moc nekoupím. No tak nemám ani na dřevěný meč. Tak aspoň si enchantu meč, no. Jo, a když tady při té hře, když PvPčkuju, tak se mi to prostě lagá, nevím proč, když PvPčkuju a nevím, tak no, tak teďka nebudeme vyhračovat. Tak jo, už hra začala a už tady po mě jdou, týpek je trošičku zaplay, no, tak GG, no. Tak jo, no. Tak pokud se vám minihra a video líbilo, tak zanechte like a odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čus!